nyní mi prosím dovolte představit nový protiepidemický systém České republiky, či chcete-li PES, který by nám měl pomoci ochránit nás a přinášet nám data, která budeme potřebovat v jasné a srozumitelné formě pro všechny z nás. Nový index rizika byl vyvíjen v široké spolupráci expertů jak univerzit, tak ministerstva zdravotnictví a ÚZISu a bude kalkulován v rámci portálu ÚZIS České republiky a bude implementován do jeho online databáze. Na index budou potom v příslušných úrovních navázána jednotlivá epidemická opatření a cílem je maximální čitelnost a predikovatelnost a proto jsou do indexu zabudovány pouze ty parametry, které si může zjistit a vlastně i spočítat každý z nás. Toto je tým expertů z těch institucí, o kterých jsem hovořil, který se podílel na vypracování toho rizikového indexu. Zodpovědnost za tabulku nebo za ty jednotlivé riziková nastavení rizikových skóre potom jde za ministerstvem zdravotnictví, protože to bude orgán, který bude navrhovat rozhodnutí a předkládat je vládě. Ale jsem nesmírně rád, že na přípravě toho skóre se sešla a konsenzem podílela tato skupina odborníků a já jim za to velmi děkuji. Nový index je hodnocen barevně pro Českou republiku a může být hodnocen i pro separátní kraje. A hodnoty mohou být kalkulovány dokonce i pro nižší územní celky, ale nikoli proto, aby se používaly pro jednotlivá opatření na nižších úrovních. Já se k tomu ještě vrátím. Vlastní index rizika má škálu 0 až 100 a umožní tak odstupňovaně sledovat postupné zhoršování, anebo věřím, že zejména zlepšování situace. A ta opatření jsou potom navázána na 5 základních stupňů. Tohle je grafika toho systému a vy si můžete sami dobře všimnout, že je-li pes v zelené barvě, pak se usmívá a když se nebudeme chovat zodpovědně, bude na nás cenit zuby. Ve snaze úplně jednoduše všem přiblížit, co to vlastně počítáme, jak je ten index vyvinut, je tento obrázek zmiňující jednotlivé body, které nebo jednotlivé parametry, které jsou do toho skóre zahrnuty. Prvním z nich je zjednodušeně řečeno, kolik lidí se v poslední době nakazilo. Druhým parametrem je, kolik seniorů se v poslední době nakazilo. A když k tomu přidáme ještě to, jak narůstá počet nakažených, či jinými slovy, jak se virus šíří v populaci, a to, zda dokážeme nakažené účinně a rychle zachytit, tak máme dohromady skóre, o kterém hovořím. Kde naleznete návod k výpočtu indexu rizika? Naleznete ho spolu s metodickými materiály jako součást dokumentu k této tiskové konferenci na portálu Ministerstva zdravotnictví a index bude od 16.11. denně kalkulován na datovém profilu, na datovém portálu Ministerstva zdravotnictví. Link máte dole na obrázku. Takhle může vypadat například v některý z dnů ten portál. Vidíte, že v tomto případě je třeba celá Česká republika v tom nejvyšším rizikovém skóre. A od 16.11. budou potom dostupné denní hodnoty toho indexu. Zde prosím věnujme velkou pozornost těmto několika obrázkům, které teď ukazují. Ukazují je jako snahu o to validovat tento model na minulých datech. Co by se stalo, kdybychom používali tento systém v minulosti? Takto by vypadalo jeho skóre na konci června. Rizikové skóre by bylo nízké, 5, byl by malý počet pozitivně diagnostikovaných i malý počet seniorů, reprodukční číslo by bylo kolem 1 a byli bychom v zelené barvě, pes by se na nás usmíval. Jistě si všichni vzpomeneme na červenec a srpen, kdy většina z nás jezdila na dovolené, vracela se z dovolených a věřili jsme, že všechno bude v pořádku. Když aplikujeme metodiku psa na tuto dobu, potom uvidíme, že možná všechno úplně v pořádku nebylo. Že jsme se začali blížit do střední oblasti rizika, protože sice byl stále malý počet pozitivně diagnostikovaných i malý počet seniorů, ale začala se zvedat hodnota reprodukčního čísla a takto vypočítaný index by byl lehce pod číslem 40.
To znamená na hranici druhého a třetího stupně rizika. A pravděpodobně, kdybychom tuto informaci chtěli použít, asi bychom se začali chovat jinak. Všichni si potom vzpomeneme na druhou polovinu září, kdy jsme začali asi tušit, že se něco děje. Když bychom si tehdy spočítali toto rizikové skóre, zjistili bychom, že už se zvyšuje na středně vysoký počet pozitivně diagnostikovaných i počet seniorů. Zjistili bychom, že stoupá výrazně hodnota reprodukčního čísla a že jsme v rizikovém indexu 50, tudíž v kategorii číslo 3. A určitě bychom začali něco dělat. Zásadní ponaučení ze zpětného hodnocení dostupných dat je tedy, že je nutné neustále kontrolovat všechny parametry té epidemické situace a nespoléhat jenom na jeden parametr. Žádné skóre, žádný parametr nemůže být samospasitelný a nikdy nebude fungovat ve 100%. Při narůstajícím riziku ve vyšších stupních pohotovosti je potom nutná včasná reakce s celostátní působností. Ve chvíli, kdy se něco děje špatně, musíme všichni společně v celé zemi zatáhnout za záchrannou brzdu. Nelze to udělat po regionech nebo po krajích. Konec konců, berme si za příklad našeho velkého souseda Německou republiku, kde se vlastně něco podobného v současné době děje. Při nízkých stupních rizika, pokud je situace dle všech parametrů pod kontrolou, lze naopak postupovat při rozvolnění regionálně. Když už jsme na nízkých hranicích rizika nebo na nízké úrovni rizika, potom si můžeme dovolit i určité diference a tento systém to umožní. U hodnot indexu rizika je třeba počítat s variabilitou a s tím, že každé rizikové skóre může být zranitelné. A nelze na něj reagovat okamžitě. Jinými slovy, když se bude třeba skóre měnit každý den v hodnotách, které budou oscilovat kolem hranic, neznamená to, že budeme každý den přepínat rizika ze 4 do 5 a zpátky. To by celý systém rozkolísal. Domníváme se a budeme to takto aplikovat, že ve vážné epidemické situaci, pakliže budeme chtít jít o úroveň nahoru, musí toto riziko, toto zvýšené riziko trvat alespoň 3 dny, abychom překročili o stupeň výš. Jestliže tomu budeme naopak a budeme se pohybovat směrem dolů, a to si všichni přejeme, potom je bezpečné počkat týden, aby týden bylo riziko nastaveno v těch nižších hodnotách a jestliže k tomu dojde, můžeme udělat úkrok doleva. Index nebude využívaný jako robotický systém a při tom vyhodnocování údajů, které dostaneme z něj a z dalších parametrů, o kterých hovořil pan profesor Dušek, potom vždy nakonec rozhodnou lidé, experti. Bude to expertní tým ministerstva zdravotnictví, případně přizvaných expertů, který rozhodne a dá doporučení vládě, která má tu ultimativní zodpovědnost. Jak už jsem řekl, při rozhodování o přechodu do vyššího stupně se jedná zejména o nárůst indexu rizika a jeho setrvání na vyšší úrovni po dobu 3 dnů, ale mohou tam hrát roli i ostatní situace. Například ve chvíli, kdybychom zjistili, že dochází opět k ohrožení systému zdravotní péče, mohl by to být ukazatel, který naše rozhodování bude ovlivňovat. A naopak, ve chvíli, kdy uvažujeme o přechodu do nižšího stupně, chceme, aby toto nižší riziko trvalo zhruba týden a případně můžeme zohlednit i jiné pozitivní trendy ve vývoji epidemické situace. Hodnota indexu je ke včerejšímu dni pro celou Českou republiku 70. Pohybujeme se tedy v současné době na úrovni rizika číslo 4. A jestliže toto riziko bude trvat týden, začali jsme ho vyhodnocovat tuto středu, takže jestli bude trvat týden, můžeme koncem příštího týdne navrhnout vládě a rádi to uděláme, aby se celá země přepnula z rizika 5 do rizika 4. Kalkulované hodnoty indexu se tedy nepřepisují automaticky do stupňů pohotovosti, ale slouží jako zásadní informace k rozhodování o tom, jakým způsobem se budeme dále ubírat. A tady jenom obecně, protože kamery a ani my sami nepřečteme tak malá písmena, tak jenom spíše grafický dojem, jak vypadá ta matice opatření, je zde na třech obrázcích. Vidíte, že se jedná o rozdíl nebo o 5 různých kategorií, které jsou zaškálovány a obsahují v
obecné úrovni jednotlivá opatření. Tato opatření jsou potom doplňována maticemi nižších úrovní, na kterých se teď pracuje, a protože jsem byl právě řekl, že v průběhu dalšího týdne se maximálně posuneme do kategorie 4, tak se připravují tato opatření právě v závislosti na těch jednotlivých rizikových kategoriích a pracuje na nich několik týmů, tak abychom vždycky měli připravena ta detailní opatření, která se vztahují k tomu riziku, k tomu rizikovému skóre, které bude následovat. Takže během zhruba jednoho, dvou týdnů budou dopracována všechna. Není to v žádném případě lenost našich lidí, je to snaha o naprostou preciznost a komplexnost tohoto řešení. Tato tabulka, tak jak je zde prezentovaná, je cílem ji nyní neměnit a měla by vydržet po určitou dobu. Já předpokládám, že minimálně do konce roku, kdy navíc budeme vědět, jakým způsobem systém funguje a zda musíme nebo nemusíme provádět nějaké změny. Ty změny ale nebudou zásadní. Děkuji vám za pozornost a budeme se těšit na otázky.